Přemýšleli jste někdy o dobrovolnictví v útulku, ale nevíte, jak začít? V tomto videu vám ukážeme, jak dobrovolnická činnost funguje. Lidé se často bojí přihlásit kvůli nedostatečným znalostem či odvaze a my vám skrze naše zážitky chceme dokázat, že se není čeho bát. Jak jsme na to tedy šli my? Nejlepší je se podívat, jaké útulky máte okolo místa svého bydliště nebo školy a následně najít jejich webové stránky. Na webových stránkách najdete vždy e-mail nebo telefonní číslo, na kterém přijímají zájemce. My jsme se rozhodli napsat e-mail. Důležité je se toho nebát. Samozřejmě vám některé útulky nemusí vůbec odpovědět nebo vás odmítnou, mnoho z nich však určitě ocení váš zájem. Nám jako první odpověděli z útulku Kocour Felix. Tam jsme vždy přišli okolo 10. ráno, jelikož to je čas, kdy mají v útulku nejvíce práce. Musí se roznést krmení, dát zvířatům léky a uklidit karantény, klece i záchody. V útulku se vyskytovalo 260 koček a proto je práce vždy mnoho. Nejvíce se sem dostávají z odchytů, po zemřelých majitelích nebo když je někdo z rodiny nechce. Práce dobrovolníků se liší v každém útulku, ale zde jsme měli na práci hned několik činností. Mytíme se s vodou a následná výměna vody, doplňování různých typů granulí, které mají kočky stále k dispozici, či úklid. Pomáhali jsme vytírat, zametat a čistit kočičí záchody. Kočky byly umístěné a rozdělené do několika místností. Děleny byly podle věku, zda měly nějaké onemocnění, či zda se jednalo o nově příchozí nenaočkované kočky. To mírně komplikovalo pohyb v prostorech, ovšem to bylo nutné a brzo jsme se na systém zvykli. V celé budově jsme museli nosit návleky na boty, aby nedošlo k přenosu nemocí. V karanténách je na toto potřeba dávat obzvlášť velký pozor. Tam jsou totiž umístěny kočky náchylné k onemocnění či kočky již nemocné, což sahalo od běžného kočičího covidu až po poruchy jako je autismus. Úklidem jsme tedy většinou zakončili naši práci a zbytek času jsme strávili hraním si a socializací koček. Dále jsme také pomáhali v záchranné stanici hlavního města Prahy pro volně žijící živočichy. Tyto návštěvy se však od kočičího útulku mírně lišily. Kvůli přísnějším pravidlům nastaveným ve stanici jsme se nedostali do styku se zvířaty a místo přímé péče o ně jsme například dezinfikovali, sestavovali a vystélili klece. Pomáhali se skladováním potravin či čistili bydýlka a hračky, což neméně přispělo na péči o zvířata. Shánění financí je pro útulky obrovský problém, jelikož z většiny jsou nucené spoléhat se na dary od veřejnosti. Před adopcí se musí zvířata odčervit, odblešit, naočkovat, očipovat a někdy i kastrovat, do čehož jde velká část rozpočtu. Proto je pro ně neplacená pomoc neskutečnou podporou. Pomáhání v útulku pro nás bylo skvělou a velmi přínosnou zkušeností. Každý živočich si zaslouží šanci na lepší život a my proto doufáme, že vám naše video přiblížilo, jak tato práce funguje a jak snadné je se vlastně zapojit. Tak snad se třeba někdy v útulku potkáme.